Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Zjistila jsem, že i s mnohaletou novinářskou zkušeností mě stále mnoho věcí přivádějí k úžasu. Jednou z nich je, s jakou lehkostí dokážeme přecházet informace, které patří v našem životě k těm nejpodstatnějším. Abych byla konkrétní, přečtu vám schválně jen některé krátké citáty z minulého rozhovoru s panem profesorem Stránským. Mladá generace má 15 až 20% nárůst úzkostí a deprese. A ta přední to stejné. Také 15 až 20% nárůst úzkostí a deprese. A přímo to souvisí s počtem hodin, které strávíme před počítačem nebo s mobilem. Máme u mladých lidí také 30% nárůst sebevražd. Naše děti jsou méně šťastné, než jsme byli my, a my jsme méně šťastní, než byli naši rodiče. Je zajímavé, že u lidí, kteří berou heroin, se aktivují stejné neurologické cesty jako u lidí, kteří jsou na Facebooku. Má-li tyto informace špičkový český neurolog pracující u nás i ve Spojených státech, nechce se mi věřit, že by je neměli naši politici. Pokud je nemají, pak nevím, co na svých místech dělají. A pokud je mají, tak nechápu, proč něco nedělají. Když už se o to nestarají ti, kteří nás mají vést, tak snad alespoň my. A proto budeme v rozhovoru, který nám už minule přinesl tak závažná zjištění, pokračovat i dnes. Milí posluchači, i dnes je mým hostem profesor Martin Jan Stránský, lékař, vědec, pedagog, neurolog, vydavatel, který působí ve Spojených státech i v České republice. V Praze založil polikliniku na Národní třídě a kancelář ombudsmana pro zdraví, ale zároveň také asistentním profesorem neurologie na Yale School of Medicine a primářem neurologie na Yale New Haven Medical Center. Pane profesore, buďte vítán, dobrý den. Dobrý den. Pane profesore, jsme už teď v situaci, kdy se náš mozek mění. Vzpomínám si, že před tím rokem jste říkal, že v páté generaci, tuším, už je to geneticky dáno, už je to zakódováno, ta změna. To znamená, že my už teď jsme svědky nastupující degenerace? Ještě ne, poněvadž ještě to netrvalo pět generací a to víceméně takové obecné pravidlo, které funguje v té biologii a ta biologie je samozřejmě velice komplexní, poněvadž všechno sice se točí kolem gény, ale ty gény jsou ovlivněni jak geneticky, tak i co se týče prostředí. To znamená, ten milieu, ve kterým ten člověk se narodil a do kterého se narodil a vyrostl, má obrovský vliv a o tom tady ta řeč je. Ale samozřejmě má to obrovský dopad na fungování společnosti. Podívejme se, co se teď děje v Číně, kde tam zavedli program sociální přizpůsobilosti, který se teprve v uvozovkách vyvíjí a chtějí ho zavést pro celou čínskou populaci, to znamená pro jednoho ze třech lidí ve světě. To znamená Čína, ten systém to kreditů za naše sociální kreditů. Chování. A teď to jsem přečetl, jsem si něco o tom, teď nedávně to zavedli a na základě prvního roku zakázali pouhým 28 milion lidem, aby cestovali ven z Číny anebo používali MHD tam. Protože tím, zlobili. Tím, že zlobili, že si zapálili cigaretu na tramvajové zastávce nebo že přešli ulici na červenou a ne na zelenou a tak dále. Tam jsou prostě kamery všude přítomný, ty lidi si na to zvykli a tam je ten velký bratr, ten George Orwell prostě tam funguje a tohle to je absolutní atomizace společnosti, kde ta diverzifikace lidská mizí a naše budoucnost je predikovaná na tom, že budeme jeden od sebe, od druhého, pardon, zcela odlišný. Rovnost může existovat ve filosofii, ale nesmí existovat v biologii. Poněvadž to, co nás zachrání, je, že já jsem lepší než vy.
v tomhle tom a vy jste zase mnohem lepší než já v něčem jiným. Takže když přijde nějaký stres nebo nějaká změna do života anebo do země koule, tak jeden z nás bude vybaven, aby to přežil. A když jsme všichni stejní jako mravenci a když nás kontroluje velký bratr a nadnárodní společnosti, tak nemáme absolutně žádnou intelektuální, genetickou a fyzickou rezervu, abychom přežili jakýkoliv další krize, které přijdou. Takže když se jednoduše řečeno vypne proud, tak je po nás. A právě proto byl to Albert Einstein a Stephen Hawking, který oba dva vyslovili větu, že je to technologie, která nás zabije. A navíc k tomu, co vy jste říkal, pane profesore, v okamžiku, kdy my víme, v čem je každý z nás lepší, tak to vlastně predikuje naši spolupráci v případě krize. A tudíž, že se budeme potřebovat a tudíž, že se budeme sdružovat a nikoliv atomizovat. Rozumím tomu správně. Přesně tak. A to my neděláme, protože jsme si rovnost zaměnili za stejnost. Přesně tak. Říkáte to líp než já. Teď jsem měl úzkoušky. Ano. Pane profesore, když ještě budu pragmatická, co se týká našich dětí a co se týká nové generace a nadužívání nejrůznějších technologií, lidé nejsou stejní. Může to být tak, že jsou děti, pro které to nadužívání všech vymožeností moderní doby nemá tak destruktivní vliv a jiné to prakticky zničí, anebo to v určité fázi zasáhne každý mozek? Já si myslím, že už se stalo, že už jsme se dostali tam, že ten svět skutečně funguje jinak, čistě vůči té technologii, a říkáme tomu globalizace samozřejmě. Takže ten chudý Afričan v Jižní Africe má sice mnohem méně peněz, než máme třeba my tady v Evropě, ale kouká se na televizi, která je vyrobená stejnou společností, jako na kterou se koukám já. Kouká se na stejný film, je sice možná dabovaný do jiné řeči, ale je to ten stejný film. A kdyby ty peníze měl, tak si koupí stejný vůz, jako mám já. Takže ty rozdíly skutečně už jsou do určité míry nesprávně řečeno jenom kosmetický. Ale teď si pořád nejsem jistá, jestli jste mi odpověděl na to, zda někdo je vybavený natolik, třeba osobnostně nebo fyzicky, nevím, jak to správně uchopit, že ho ty technologie nezasáhnou, anebo když je používá, tak zkrátka mu ten mozek pozmění, ať je to Petr nebo Pavel. Ano, já jsem se omlouvám, já jsem tu otázku asi trošku přeskočil tím, že jsem chtěl říct, že ať je vybaven jinak nebo není, dřív nebo později, bude konfrontován s filozofickou otázkou, do jaké míry do toho chce skočit. Takže samozřejmě, když někdo vyroste v určitém prostředí, kde je chudoba, kde není zábava a nabídne se počítač a nějaká počítačová hra, tak může to být zábavný. Je to taky přeci jenom portál, aby se člověk dozvěděl něco o tom světě. Já tady mlátím potom na stůl, že ta technologie je špatná, ale ono vůbec špatná není. Je to, jakým způsobem tu technologii chceme užívat, využívat v tom dobrém a zneužívat v tom zlém. Takže tam strašně samozřejmě moc záleží taky na té společnosti, na tom místě, na tom městě, na té rodině, na té výchově a taky na té přirozené inteligenci a přirozeným zájmům toho člověka. Když jsem se vás před rokem ptala, který druh technologie je pro nás nejnebezpečnější nebo nejzhoubnější, jestli mobil, tablet, počítač, internet, tak Černý Petr padl na sociální sítě. Proč právě ty? Poněvadž sociální sítě jsou vymyšlené jenom s jedním jediným účelem, aby prodávali vaše soukromé data a vydělávali peníze. Je to naprosto falešný svět s falešným divadlem a s falešnými pravidly. Daří se jim to tak proto, že už s tím byli vyvinuty? Že už se nějakým způsobem třeba dovolávají přes naše neurologické mechanismy naší pozornosti? Daří se jim přesně kvůli tomu, co jste teď řekla,
A kvůli tomu, co tady bylo řečeno, že za prvé máme na to čas, což je zase to blaho, ve kterém žijeme. A ty sociální sítě byly vymyšleny doslova s neurologem, který seděl u boku programátora a měřili hladinu dopaminu. Opravdu? A když ten dopamin šel nahoru, tak se ten program a ten krok nainstaloval do toho programu. A kvůli tomu rezignoval první prezident Facebooku, Sean Parker, který právě tohle to přímo citoval, že vytvořili tady produkt, který byl vymyšlen čistě na základě toho, že měřil návykovost. A když vymysleli ten princip like, tu pěst s tím palcem nahoru, tak tam ten dopamin prostřelil strop. A přišli na něco úplně úžasného, že lidi si vytvořili perfektní začarovaný kruh, že se probudili ráno a měřili počet palců nahoru a ještě zajímavější měřili počet palců dolů, který je zrušili ještě víc. A na základě toho začali hodnotit sami sebe a vracet se zpátky do toho Facebooku a do těch sociálních sítí, aby zlepšili svůj profil v jejich umělém světě. A tím se vytvořila ta návykovost. A to se potvrdilo experimentem, ve kterým jsme vlastně participovali, kde se vzalo pár tisíc používatel Facebooku a dohodlo se, že oznámí všem kamarádům, že mají dneska narozeniny. Tak to rozeslali kamarádům a téměř všichni odpověděli, gratulujeme, a jedna třetina z nich odpověděli HBD, což je Happy Birthday, poněvadž teď už se ani nemluví v konkrétní větě, teď se prostě textuje a jsou ty zkrátky. Proč taky, že jo? Tak, za týden každý z nich rozeslali úplně stejné oznámení všem kamarádům. Dneska mám narozeniny. A přes 90% z nich odpovědělo zpátky Happy Birthday. Nikdo nepřemýšlí. Je to všecko jenom reflexní. Takže to jsou ty návykové kruhy, které se vytvořily. A jsme v tom. Pane profesore, mnozí ale říkají, já nevyužívám tolik sociální sítě a když tak jenom pracovně, to říkám třeba i já, a nikdy je to samozřejmě jenom zástěrka, protože člověk na nich ve výsledku tráví víc času, než kolik je nutné. A mnozí říkají, já internet, počítač nevyužívám pro zábavu, já na něm jenom pracuji. Je v tom rozdíl? Je v tom rozdíl. Je v tom obrovský rozdíl. Já jsem teď nedávno dokončil knihu a tu knihu bych nemohl napsat ani tak dobře, ani tak rychle, kdybych neměl Word a neměl počítač a needitoval. Přednáším všude po světě a dělám si svoje snímky sám pomocí počítače a dostávám informace přes internet. A vůči tomu internetu vím mnohem víc, než bych věděl bez něj. Ale to je ten příklad té dobré technologie, ale musíme si zároveň uvědomit, že vedle toho existují tyhle jiné nástroje, kde dochází k tomu, že převážně ta mladá generace to odnáší, co se týče jak určitých intelektuálních schopností a hlavně co se týče té úzkosti, deprese a pocitu štěstí nebo spíš neštěstí. Nám rodiče nadávali a odháněli nás od televizní obrazovky, protože to byl ten vrchol techniky. Bylo to totéž? Je obrazovka jako obrazovka? Nebylo. Do určité míry tím, že tato moderní technologie je víc návyková a atomizuje nás víc. Takže se stáváme spíš jako mravenčí kolonie, kde ty jednotlivé rozdíly mizí mnohem rychleji, než když jsme se všichni koukali na večerníček. Tím také vlastně zmizel
jakýsi jednotící kánon, protože jsme všichni viděli přibližně stejné filmy, přibližně stejné zprávy a tudíž jsme vlastně měli i společné téma k hovoru. Ono je to tak, ale důležitější je, že těch zpráv bylo míň a byly svým způsobem důležitější. To, o čem jsme se zatím nebavili, je to množství těch zpráv. A těch je tolik, a tím, že každý z nás je troubí do toho internetu na vlastní platformu, takže každý zprávě, hlavně té naší, dáváme velkou legitimitu a dochází k tomu, co tady v životě během těch posledních 50 tisíc let neexistovalo, a sice rozmělňuje se pravda až tak, že pravda samotná neexistuje. A když to řekne poradce prezidenta Trumpa Rudolf Giuliani, který řekne there is no truth, a nebo ten specificky řekl truth is not truth, to znamená pravda není pravdou, pravda. Tak to už je konec. A v tu chvíli si ale říkám, to, co vy jste teď řekl, náš mozek byl stvořen, aby fungoval určitým způsobem. Ale doba a okolnosti se změnily a to, co pár set tisíc let platilo, dnes doznalo překotných změn. Mozek na to pochopitelně reaguje. Ale vlastně nevím, zda zní logicky, že na překotný vývoj reaguje mozek degenerací. Tohle není jen jediný případ. Toho v biologii existuje řadu případů, v biologické evoluci a v sociobiologii, kde vlastně určitý organismy a zvířata přichází o určitý schopnosti, poněvadž jejich prostředí se mění. Homo sapiens vlastně se vyvinul na základě toho, že se děly dvě věci. Jedna věc byla, že jsme potřebovali poznat pravdu a pravidla přírody. Co nás hrozí? Tygr, jedovatý had, špatné počasí, jak proti tomu bojovat, jeskyně, města a tak dále. To byla jedna strana. A druhá strana, která byla stejně a je stejně tak důležitá a souvisí se vznikem řeči, je patřit do společnosti. Vytvořili jsme spolupráci, přestože jsme vymysleli řeč, a tím jsme se začali chránit, přestože jsme žili společně. Byla tam potřeba a evoluční nutnost přežít, přestože jsme patřili do společnosti. Teď dneska v moderní době ta první věc už tady není. Sice je, ale my ji ignorujeme. Ignorujeme globální oteplování, ignorujeme nedostatek vody a tak dále. Ale už nás jako moderního člověka vůbec nic ve skutečnosti nehrozí. Nepotřebujeme poznat nějaký pravidla přírody. Aspoň si to myslíme. Takže tím pádem to druhý, patřit do společnosti, být in, získalo obrovskou nadváhu. A proto se cítíme, že jsme v pasti. Ale je to falešný pocit, poněvadž ta past skutečně pořád souvisí a je na straně té přírody. A až to přijde, až přijde ta krize z toho globálního oteplování nebo nedostatku vody nebo cokoliv jiného, tak pak dojde k obrovskému resetování priorit. A otázkou, tou filosofickou otázkou je, jestli budeme dostatečně připraveni. Říkala jsem to úplně v úvodu, pane profesore, když jsem citovala zprávu České školní inspekce, že v posledním roce čtu, a je to poměrně časté, o tom, jak se musí neustále snižovat laťky ve škole. V některých předmětech stále vytvářet pro děti komfortní zóny, aby nebyly konfrontovány s hodnocením, se soutěžením a tak dále. Řekněte mi, je to důsledek vývoje anebo deevoluce?
Já používám termín deevoluce tam, kde prostě přicházíme o určitý funkce. Na druhé straně můžeme říct, že je to adaptace, abychom nebyli tak krutí, ale adaptace kterým směrem? Zase jsme u té neurologie a u té psychologie a u toho štěstí. A když prostě vidíme, že ten koeficient štěstí klesá a ta úzkost a deprese stoupá, tak já si myslím, že to jsou prostě fakta, které mluví za sebe a dneska víme přesně proč. Takže myslím si, že jsme se bavili o té hlavní příčině a ta má dvě části. Jedna je nárůst té technologie a její pozitivní i negativní aspekty a druhá je, že zanedbáváme ty zákony přírody a je to taky tím, že už jako třetí generace žijeme v blahu, který víceméně není přirozený bioevolučně žít v takovémto blahu. Žijeme strašně dlouho, do 100 let, to taky není přirozený. Máme obrovský komfort a tím pádem se deformují priority. Abychom nevypadali jako dva staromilci, kteří tady tští síru i na pevný telefon, na pevnou telefonní linku. Já jsem před lety dělala rozhovor s jedním koučem a ten mi říkal, že existují počítačové hry, existují nejrůznější aktivity na mobilu a podobně, které dokážou naopak v dětech vyvolávat kreativitu a kombinační schopnosti, představivost a podobně. Myslíte si, že je to jenom proto, že chtěl něco prodat, nebo že to tak skutečně může být? Ono to tak ve skutečnosti vůbec není. Až tak. Ve skutečnosti je to tak, že když děláte cokoliv tohoto typu a je tady neskutečný počet organizací, který tvrdí, že zlepší vaši paměť anebo že budete víc kreativní a tak dále, když budete dělat jejich programy nebo kurzy a tak dále. Jednoduše řečeno, budete lepší v tom, co oni vám předloží. Ale nepřeteče to do jiných mozkových funkcí, poněvadž v tom jejich programu to prostě neděláte. Takže můžete se naučit číst rychleji, můžete si naučit pamatovat jednoduché věci, nebo možná si zlepšit paměť jenom pro určité věci, ale musí se to dostat do neurologického procesu prohlubování vlastně určitých spojů a to se děje jenom přes tu pozitivní frustraci, o které tady byla řeč. A to zatím většina těchto programů nedovede. Ten trend, který jste vy nastínil, se zdá být neradostný, ale fakta v tomto případě hovoří, že by to mohlo tímto směrem jít. Znamená to, že třeba za pár let už nebudou mladí schopni přečíst, já nevím, Vojnu a mír, protože tolik abstrakce, tolik citu, tolik emocí, to už bude nad možnosti jejich vnímání? Ani tak ne, ale nebudou vůbec mít na to trpělivost, tak jak už nemají teď, poněvadž si koupí nějakou syntézu, ale hlavně ze všeho nejvíce nebude to pro ně relevantní. Pro nás to bylo relevantní, poněvadž nám to nabídlo určité pocity a určitou šťávu a určitou imaginaci do toho života. Ale pro ně je mnohem jednodušší si zapnout nějakou videohru a dostat tam tu hladinu dopaminu nahoru a žít z této satisfakce. Pane profesore, někteří učitelé ale by s vámi nesouhlasili a tvrdili a tvrdí, že takovéto rozumné využívání třeba mobilů ve výuce je velmi přínosné, protože chodí s dětmi a fotí si hmyz a kytičky a třeba uváděl jste jednou příklad, že si fotí fazole a jak klíčí a pak z toho dělají prezentace. Nám to přijde takové moderní a takové šťavnaté. Je to z cestí? Já se spíš zeptám, proč jim nedají tušku a papír a proč ty děti to nenamalujou. Protože by to nebylo tak dokonalé jako ta fotografie.
A právě proto. Poněvadž by to museli domyslet a naučili by se něco víc o sobě, o tom, jak jejich tělo funguje a jaké mají schopnosti. Samozřejmě nemělo by to být absolutní, fotografie jsou velice důležitý, ale mě vždycky zajímá jenom jedno slovo. Proč? Proč to dělat takhle a proč si myslet, že je to in a jestli je to skutečně lepší, poněvadž nakonec zase zkracujeme určité neuroevoluční úkoly a cesty, které tam existovaly těch 50 tisíc let a otázkou je, jestli jsme kvůli tomu lepší myslitelé, anebo horší, nebo stejný. Tady je ta past té technologie a hlavně té moderní technologie a termín jako umělá inteligence, proti kterému taky pochopitelně bojuji. Poněvadž z určitého pohledu všechno, co moderní člověk potřebuje, už bylo vynalezeno. Kolo, oheň, telefon, telegraf, lednice, vůz a tak dále. Takže podívejme se na to, čemu říkáme moderní technologie. Teď nemluvím o výzkumu a o nových lécích a tak dále. To jsou varianty variant. Nejnovější telefon má větší paměť, hezčí kameru. Proč? Takže to je zase ten tlak kupovat si něco, aby to bylo nejčerstvější, nejmodernější, ale do jaké míry nám to pomáhá v tom, že myslíme líp a že jsme lepším člověkem. Jeden můj dlouholetý kamarád, shodou okolností náš dramaturg, říká už mnoho let, že jsme nárokovou společností, že se rodí generace, které se už automaticky domnívají, že mají automaticky nárok na všechno. Na všechno, co je příjemné, co jim dělá dobře, co jim přináší příjemné pocity. Je nějak tato nárokovost té generace patrná třeba i z hlediska vašeho oboru? Samozřejmě a souvisí to s tou perspektivou, o které jsme mluvili, že vlastně ty skutečné stresy sice tady existují, ale je tady takový masivní konsumerismus, který se stal absolutní prioritou tím, že se mohl stát absolutní prioritou vůči ekonomickým faktorům a vůči globalizaci a vůči tomu, že prostě ta třetí světová válka tady není zatím. Takže máme prostor pro to, abychom mohli se vydat tímto směrem. Já když jsem jela dnes do studia, tak jsem stála dlouho na přechodu pro chodce v autě a kolem mě defilovali lidé. Já jsem je pak začala počítat a z 18 mělo 10 lidí sluchátka v uších. Je i to důsledek naší odtrženosti od společnosti, protože oni neslyší automobily, neslyší ptáky, žijou si ve svém vnitřním světě. Já nevím, vlastně je to dobře, je to špatně, je to vývoj. Je to rozhodně vývoj, jedná se o tu atomizaci, o které jsme mluvili, že na jedné straně každý se dostává do svého vnitřního světa, a na druhé straně jedná se o omezení možností a homogenizaci lidstva jako takového. Viz ten případ té Číny, která teď dělá velkého bratra a má všude kamery a doslova boduje každého občana na základě jejich přizpůsobivosti. To jsou fakta, to nejsou názory. A mě zajímají fakta a jak tyto fakta ovlivňují lidský mozek a lidské myšlení. To, jestli je to dobře nebo špatně, já pochopitelně si myslím, že to není dobře. A další otázkou je, tak co s tím bude. A tam, jak jsem řekl, odpověděli na to mnohem větší myslitelé, než jakým se mohu stát já. A tam tu odpověď dali jednoznačně. Uskáze lidstva prostřednictvím ano. Technologií. Pane profesore, dá se odvodit nebo i statisticky změřit, kde je ta závislost na technologiích ve světě už nejsilnější, jestli je to Evropa, Amerika, Japonsko, Čína? Nejsilnější je v Indonésii a v Číně. A v Asii, pak jsou tam Spojené státy a pak je tam Evropa a pak teprve jsou tam chudé země.
Vy jste tady vzpomínal ten bodový systém, který Čína zavedla, a když se o tom takhle bavíme, tak z toho můžeme nabít dojmu, že ti lidé jsou tam perzekuováni, že jsou bodováni a oni nechtějí, ale já se bojím, že tak to není. Já se bojím, že kdyby teď někdo řekl, když si necháte nastřelit čip, tak budete mít slevu na letenky, tak tolik čipů nestihnou vyrobit. Já se obávám, že lidé velmi rádi svoji osobní svobodu položí na oltář tady tomuto pohodlí a jakýmsi benefitům, ať už skutečným nebo pofiderním. Je to tak? Já si myslím, že jinak to nemůže být, jinak bychom asi se o tom takhle nebavili. A otázka je, co s tím, jestli to má tímto směrem pokračovat, nebo jestli se to někdy zastaví. A co se s námi, jako s lidstvem, stane, až přijde nějaká skutečná krize. Jestli budeme vůči tomu, co se s námi děje teď a co dovolujeme, aby se s námi dělo, budeme stejně nebo lépe nebo hůř vybavení, abychom této krizi mohli čelit. Pane profesore, vy jste hovořil o odklonu od přírody, o odklonu od přírodních zákonů nebo rezignace na to je pochopit. Řekněte mi, promítá se to i třeba v krizi rodiny? V krizi rodiny, v rozkladu, kdy jakoby už nehraje žádnou důležitou roli ve společnosti, dokonce se objevují i běžně ideologie, které říkají, že je úplně jedno, kdo tvoří rodinu. Zkrátka takové to zpochybňování všeho, co jsme dobře znali. No samozřejmě, že ano, to si myslím, že ty čísla mluví jasně za sebe, že prostě dochází k rozmělněním a přehodnocení určitých parametrů, který jsme považovali za úplně zásadní, a že teď je to prostě moderní, aby všude byla rovnost, aby se s dítětem zacházelo jako s dospělým. Jsou tam úplně jiné normy a parametry i v justici, ve společnosti. Já si teď vzpomínám na mladou Angličanku, která odcestovala do Sýrie, aby bojovala s ISIS. Tam otěhotněla a teď se chce vrátit do Anglie. A ejhle, Anglie jí odebrala britské občanství a je kolem toho obrovská debata. To je jako kdyby Goebbels se chtěl vrátit zpátky z Nurembergu, kdyby přežil do rodiny a vůbec nic by se nestalo. Naprosto tehdy nemyslitelný, dneska je o tom debata. Další příklad, transsexuální nebo transgenderoví sportovci. Je tady jedna mladá Afričanka, která se narodila s penisem a taky s vaginou a rozhodla se proto být ženou a láme rekordy. A nejvyšší mezinárodní atletická organizace rozhodla, že má snížit její hladinu testosteronu dvojnásobně, poněvadž má dvojnásobně navýšenou oproti ostatním ženám. Ona protestuje a tento týden nebo příští týden se o tom bude debatovat na nějaké mezinárodní arbitráži. Obrovská diskuse kolem toho, že je statečná a že jí přejeme na jedné straně, na druhé straně, že tohle je nemožný a nemá se to dít, a prostě tato diskuse se vede. To jsou důkazy toho, že všechno je prostě možný a všichni mají nárok na všechno. Vy si tedy myslíte, že není možné si zvolit své pohlaví jen podle pocitu? Já si myslím, že to musí tak být. Ale nemáte nárok na to, že budete sportovat a vyhrávat olympijský zlato, aniž by všichni ostatní, proti kterým soupeříte,
to svolili, anebo aniž byste si našla vlastní ligu transsexovaných atletů, kde všichni jsou na tom stejně jako vy. V tom je ten problém. A myslíte si, že toto všechno do těchto diskuzí nás vmanévrovaly technologie, anebo naopak technologie přišly, protože my jsme se tak trochu vyšinuli? Já si myslím, že spíš to první, to, že tam ta možnost existuje, je samozřejmě výborný. Jakožto lékař já vítám právě tyhle technologické možnosti pro to, aby lidi si zlepšili život, ale to, ne, to jim nedává automaticky právo úplně na všechno, co se týče vstupu do nerovných nebo tvorbu nerovných podmínek, které předtím neexistovaly. Tomu se říká zodpovědnost a ne nárokování. A ta moderní společnost tím, že máme to blaho té třetí generace, máme ty možnosti, máme ten konzumerismus, dle mého názoru se právě nebezpečně zabývá v té sféře toho nárokování a nepřemýšlí tak moc o té zodpovědnosti. Pane profesore, jaké lidské schopnosti nebo vlastnosti jsou nejvíce ohroženy moderními technologiemi? Asi bych řekl schopnost nudit se, poněvadž nedělat nic je pro člověka strašně důležitý, poněvadž během těchto chvílí ten mozek filtruje, přemýšlí a používá určitý části a určitý procesy, který jsou jednoduše řečeno zdraví pro ten organismus. Kdežto, když člověk se honí od rána do večera, že za 12 minut musí být tam, musí odpálit 6 e-mailů, zkontrolovat si další textovou zprávu a zprávy v mobilním telefonu a tak dále. Takže funguje v úplně jiné dimenzi neurologicky, než když sedí a kouká se na západ slunce a nepřemýšlí o ničem. Pokud to takto půjde dál, řekněme, že se nic zásadního nestane, budeme se dál vyvíjet tímto způsobem, budeme se zúčastňovat nejrůznějších bodových systémů a podobně. Kde vidíte lidstvo za 10-20 let? To je strašně zajímavá otázka. Já si myslím, že může se stát to, že dřív nebo později dojde k nějakému lámání chleba. Buď tím, že přijde nějaká skutečná velká krize, dejme tomu to globální oteplování, nebo nedostatek vody, nebo prostě něco přírodního. Když to nepřijde, je možný, že lidi se začnou mezi sebou dělit do skupin, do jedné skupiny budou ty lidi, kteří budou víceméně závislí na tu technologii, ty mravenci, kteří budou chodit věrně do práce a dělat prostě tu plochou práci, a na druhé straně bude samozřejmě minoritní skupina myslitelů. To si myslím, že se už děje teď, že ty tábory se tvoří. To kývadlo možná se vrátí do prostředka, takže to bude trošku vybalancovaný. To, čeho já se bojím nejvíc, je, že se nic takového nestane a že to bude pokračovat tímto směrem, kde ta závislost na tu technologii a ta atomizace a izolace bude pokračovat dál. Přičemž to podhoubí té nervozity bude stále stoupat. Takže se stane něco strašně malého v jedné zemi a odstartuje to řetězovou reakci v každé jiné zemi, kde každý ten místní problém najednou vybuchne. Příklad Venezuela, co se tam děje teď. Nikoho to vlastně nezajímá, ale víme o tom, že se tam prostě něco děje, že tam mají ropu, takže tam dojde k něčemu horšímu, vybuchne tam místní občanská revoluce a ta odstartuje určitou nervozitu v Mexiku u dalších imigrantů, kteří se zase začnou stěhovat
do Ameriky, kde bude Trump stavět, nestavět tu zeď, která povede k větší polarizaci obrovský již polarizované americké společnosti a ke sociálním a dalším neklidům, což ovlivní ekonomiku, což ovlivní mezinárodní trhy, což ovlivní nás tady v Evropě a tak dál a tak dál a tak dál. Takže tam bude prostě taková globální nervozita a panika a to znamená, že leco se pak může stát, což může být katastrofický. No. Bojíte se do budoucna o to, co dělá člověka člověkem, tedy o lidskost? Do jisté míry velice a do jisté míry si říkám, že neexistuje jeden živočich na této planetě, který žil víc než pár milion let. Tak nevím, jestli to byl ten nejvíc nadějeplný závěr, ale v každém případě vám děkuji. Děkuji za návštěvu a děkuji za váš pohled do lidské hlavy a do lidské mysli. Díky moc. Já vám taky děkuji. Milí posluchači, v příštím pořadu Kupředu do minulosti v úterý 21. května uslyšíte třetí díl rozhovoru s farmářem Pavlem Šíchem. Budeme hovořit o různých trápeních a komplikacích, které postihují každého farmáře u nás, který se snaží poctivě pracovat. Poslouchejte nás opět v úterý od 6:30. Všichni, kdo se snaží něco v České republice udělat, vědí, že ty lidi, kteří jsou ty kontrolní orgány, tak mají ty zimy v té kanceláři plný zuby. Oni se jdou na vás provětrat. No jasně, normálně, a oni to i říkají, vezmou si ty kabelky a jdou do kontrol. Takže já se děsím, března, dubna, května, protože pak jako v červen už přichází jako ty dovolený a prázdniny se klid. Opravdu je to tak, že jako úřednice jdou k vám chytat ano, bronz a při ano. té příležitosti vám... Normálně to jsou kaťuše kontrol. To je neuvěřitelné. A kdo to nezažil, nevěří tomu. Já úplně se teď děsím, kdo najednou začne, jako opravdu si řekne, je dneska je krásný den, přijde do datové schránky obsílka a jde na to. Jako. Máte-li cokoliv na srdci, tak nám pište na naše webové či facebookové stránky Kupredu do minulosti. A když už na nich budete, tak si poslechněte třeba všechny doposud odvysílané pořady. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.